Hello, já jsem Gutvi a vítejte u dalšího EP z hry World of Tanks, tentokrát s tankem Veverčák, na mapě Charkov. A Charkov to je výborná mapa, byla přidána v tomto novém patchi, v tomto patchi, v patchi 9.1. A co je na ní tak špatného? Skoro nic. Má, je to historická mapa, což je samozřejmě výhoda, no to je plus. Je to bylo, ona je udělaná podle v podstatě reálné fotografie toho, jak to tady vypadalo, s tím, že byla malinko upravená pro účely hry, ale opravdu jenom málo. Nic významného, nějaké, že by to bylo úplně jiné. Prostě je to docela věrné tomu. Nabízí spoustu možných míst na to, jak obec nepřítele přepadnout ho a to. Zajete si tu skoro každým tankem dost dobře. Artilerie tady skoro na vás, skoro nikde nemůže. Snadno se tady pro ní přijede a uloví. Takže co byste asi tak chtěli více, tyjo? Už jenom ta s tou artilerií je to ohromný bonus. Takže nevím, co byste mohli tak chtít více. Možná to jsem jako není bezchybná, to je jasné. Tady třeba tady to, jak je tady to otevřenější prostranství. Tak to se, když nejste v četě, hraje docela špatně. Ale to můžete vyřešit tak, že tam prostě nepojedete a hotovo. Víte, že já mám lehký tank a tohle je v podstatě městská mapa. Takže bych tu měl mít možná problémy, ale není to tak, protože ta mapa je tak dobře udělaná, že prostě to mi to vůbec nevadí. Kdyby to byl jako Ensk nebo Himmelsdorf, tak to by bylo o něco horší. Ne, o něco horší, nebylo by to úplně katastrofální, ale bylo. Tady prostě není problém. Ještě s mojí rychlostí opravdu můžu ji využít a obec nepřítele, což je na této mapě hodně dobré. A díky tomu zásobníku právě můžu být velice nebezpečný tomu nepříteli, kterého objedu. Tady 120 jsem tady nachytal, což jsem trochu nečekal a taky jsem nabíjel, ale z těch se mi dá dvě rány a spojenec si taky myslím, že jednou trefil a tak neodjela tam jen tak zadarmo. Já pokračuju zde dál. Vidím, že tu mám spojence. Teď se, nevím, jestli se tady pokusím projet, jo, pokusím se to tady projet s tím, že oni se nám vystřelili a netrefí mě. Tady je jako a ta docelítka, kterou bych rád trefil, ovšem standa mě detraknul a objevila se tady hlavně IS-3. Takže rychle, jedna rána, druhá rána, třetí rána, čtvrtá rána, a to je přesně to, proč na těch scoutech ten zásobník je potřeba. A ještě hoří. A poslední já jsem jej taky vypal, aby se to nahoru neuhasil, ale stejně s jedním nábojem už bych toho tady moc nevykouzlil. A teď opět rychlé nabíjení, 20 sekund, to je hned. Ovšem, ajajaj, 50 stovka, kromě té 29, no to není pěkné. To je tank, co má také zásobník a ten mě může vyřídit během tak asi 3 sekund. A tak se mi to tam vůbec nelíbí. Tamhle standard, jo, to bych rád trefil, takže mu jednu tam dám, bohužel už na ní nemohu a ta 50 stovka mě vyjížděla, takže ani by nebylo moudré to něco takového dělat. Teď jsem teda svita ránu, možná skoro určitě zbytečně, takhle to, že podáme. Ale chtěl jsem zabezpečit kill na ní, ona měla trochu rychlejší spoušť, než jsem čekal, pravděpodobně jsem vlezl do rány, která byla pro té 44, ale to nevadí. Ještě nějaký život mám, se kterým tady můžu hrát. A ono u těch lehkých tanků, když ztratíte život, tak to není až tak fatální problém, protože stejně to hrajete vždycky na to, abyste vás netrfovali už jako v základu. Ovšem tady T20 přijíždí a to by mohl být problém. Teď kdybych život neměl, tak jsem mrtvý. A mi poškodil motor a já bohužel už jsem opářskou sadu použil, myslím, že jsem měl poškození emorek nebo něco takového. A teď bez motoru, to asi nebude úplně pěkné, no. Ten motor, když nemáte u lehkého tanku, tak to poměrně chybí, no. A když máte poškozený. A víte, že i s poškozeným motorem jsem schopen jet rychle asi jako nějaké těžké tanky. Dokonce i na 40 jsem se dostal, takže to je podobná rychlost, jako má asi taky historika, bych řekl, že teďka mám. Což taky není úplně tak strašné. SU-152 pro mě veliké nebezpečí. Kdyby mířil na mě a věděl o mě. Ovšem díky té mé v úzovkách rychlosti, jak mám teďka poškozený motor, jsem ji nestihl zabít. Já jsem se o to pochopitelně pokoušel, protože si koukejte na můj počet killů, že jo? Mám jich 5, takže ještě ten jeden naváčník, aby se velmi hodil. Ale to je také bohužel nestihnu díky té rychlosti.
A Super Pepu, kterého bych tak krásně potřeboval oběc, nevím, jestli stihnu. No jo, tak to teď nevím. Navíc jsem na ránu. Takže by náhodou se tam nějak dostal nějaké osvícení a nebo to zkontroloval tady, tak by mě mohl trefit. Teď vím, že projíždí, tak jsem mu stihl dát aspoň tu jednu ránu. Nemá smysl udržovat zásobník nabitý, nebo možná má. Jenže já, než se tam dostanu, tak stejně budu nabit. Teď je otázka. Já jsem doufal, že je ta T44 třeba schytá ránu nebo něco takového, ale ono... Ono teď ještě by mohl chtít zabít mě, takže jsem se raději skryl za ní. Sice ránu schytal, jenže s tou mojí rychlostí, než bych se tam dostal, tak bych... On by možná nabil, no minimálně, maximálně bych stihnul tak jednu ránu, a vlastně to teď není vůbec dobré. Díky té rychlosti, co mám, teď prostě já bych potřeboval už předtím, kdybych neměl poškozený motor, tak už jsem teď dávno objel toho Super Pepu. Ovšem, teď jsem začal objíždět až teď, když jsem viděl, že to prostě je moje jediná šance, a tak jsem jel. Ojojoj, tady je moc velký úhel. Jedna rána, ne, nej, dopředu. Druhá rána mimo, a ne, už mám tři rány rychle, teď ho určitě zabijou, ne. Jeď, jeď, pal, jo. Ještě, když tam byla T55, ISU teď přijela. Sice neměla nejlepší, vlastně měla asi skoro to nejhorší možný dělo, nebo BL9S měla, myslím, že to je. A jen tak jsem to stihl a zabezpečil jsem toho válečníka. Což byl teda výborný výsledek pro mě. Jako lehký tank. Schytal jsem dokonce i 4 rány a přežil jsem to na začátku toho Scout Panthera, který tady velice zajímavě projel a zkazil si tak asi trochu hru, mohl zahrát na této mapě rozhodně lépe. Jako jen takhle věc a umřít, to nebylo chytré, no, budni. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem Gotvi a čau.